Tak zápas se nevyvíjel moc dobře, první poločas byla taková hektická, protože bylo hodně soubojů, hodně přerušení, hodně žlutých karet teda, na můj pocit. A dali jsme teda góla před poločasem, řekli jsme si, že chceme dohrát poločas bez branky obdržený. To se nepovedlo, bohužel hned z výkopu jsme dostali na 1-1 do kabiny, ale chtěli jsme do druhé půle vstoupit líp trošku, což si myslím, že se nám podařilo. Dali jsme góla na 2-1, ale potom mi přišlo, že jsme se tak posledních 15 minut zatáhli a chtěli jsme to ubránit a Příbram nás bohužel potrestala. No. A mrzí nás to, chtěli jsme 3 body dneska. Tak samozřejmě, vždycky to mrzí, když soupeř srovná a my musíme znova se snažit o to, abychom vyhrávali, ale zase na druhou stranu Příbram je kvalitní mužstvo a měla taky určitě svoji kvalitu a šance. Jako vzhledem k tomu zápasu, že jsme dvakrát vedli, je to asi málo. Myslím si, že si to musíme do budoucna líp takticky uhlídat a zvládnout to nějak dohrát prostě, i když na úkor možná trošku fotbalovosti, tak prostě víc to uhrát takticky ten konec. Popravdě čekal jsem trošku od Příbramy víc, když to srovnám třeba s Žižkovem, tak bych to přirovnal k tomu Žižkovu, tu kvalitu. Samozřejmě nechci tady schazovat Příbram, že má dobrý hráče, kvalitní, ale vzhledem k tomu, že se stoupili vlastně z ligy, tak to tolik znát nebylo. Tak samozřejmě za prostor v sestavě jsem rád, vážím si toho, snažím se to vždycky nějakým způsobem splatit. Samozřejmě ta pozice, kterou hraju, není mi úplně, nebo takhle, nejsem tolik zvyklý na ní hrávat, není to moje úplně preferovaná pozice, ale snažím se tam vždycky přidat nějakou fotbalovost a možná i proto jsem určitě na ty standardky, kde to s Mísou se střídáme podle strany a myslím si, že z těch standardek můžeme do budoucna těžit. Tak reprezentační pauzu budeme určitě chtít využít k tomu, abychom se dali dokupy, nějaký zranění máme v týmu. Samozřejmě můžeme trošku víc potrénovat, když je to volno a připravit se tak na další mistrovské zápasy. Potažmo ten MOL Cup, který určitě budeme chtít zvládnout a zahrát si možná tak s nějakým ligovým manšaftem. Tak samozřejmě je to vždycky ten pohár, určitá forma nebo šance se zviditelnit, naskytnou se příležitosti zahrát si proti ligovým mužstvům a pokud teda postoupíme, což já doufám, že určitě. A kdo říká, že nemůžeme postoupit přes to ligové mužstvo, jako dneska jsme hráli s Příbramí, která byla v lize a hráli jsme podle mě vyrovnaný zápas, takže myslím si, že určitě nějaká ta šance se dostat dá je. Doma bychom určitě chtěli sbírat více bodů, ať už kvůli divákům, kteří dorazí, ale také využít to domácí prostředí. Samozřejmě ty výsledky doma nejsou ideální, my to víme, budeme to chtít napravit do budoucna. Zas na druhou stranu držíme po čtvrté v řadě zápas bez prohry. A sbíráme to teď po bodech. Trápí nás to, ale zase na druhou stranu hráli jsme dneska s Příbramí, která má svoji kvalitu. Předtím jsme hráli s Žižkovem venku, která má svoji kvalitu. Mrzí nás porážka s Jihlavou, když to tak řeknu, a remíza s Prostějovem, kde jsme měli určitě bodovat za 3 body. Tak
Já už nějakou zkušenost z této ligy mám. Měl jsem tu možnost odehrát pár utkání už v druhé lize. Vím, co od té druhé ligy očekávat. Je to náročný kondiční fotbal, plných soubojů. Bohužel my trošku na to teď doplácíme tou netaktičností, která je taky důležitá. Máme mladý kluky plno, máme plno mladých kluků v týmu a je teď jenom na nás, abychom to dokázali zlomit. No. Jako, myslím si, že můžeme v té druhé lize vyčnívat tou fotbalovostí, kterou máme, a tím ty soupeře přehrávat. Určitě náš cíl je hrát určitě někde v horní polovině tabulky. Věříme, že teď to zlomíme se Spartou, která hraje podobný styl, si myslím, je to trošku něco jiného. Pan Jarolím je určitě impulzivní trenér, hodně to s námi prožívá, je velmi náročný, ale myslím si, že je spravedlivý, má nastavený pro všechny stejný metr a myslím si, že pro tým je velmi platný, a ať už vzhledem k tomu, že s hráčema komunikuje velmi a často se na tréninku třeba i zapojuje, což mě překvapilo, a je vidět, že má nejen trenérskou kvalitu, ale i tu hráčskou, což dokazuje jeho kariéra bohatá. A myslím si, že má týmu co dát.